Mám takovouhle akvrtačku, potřeboval jsem to někde zavěsit, protože se mi to furt válí, teď jak je zima, tak ty baterky schovávám dom. Tak jsem si stál stinge servu, takovýhle nějaký univerzální držák. Vlastně tu vrtačku čup a drží tam. A mám k tomu ještě samozřejmě malý akušrobovák takové od Worksu, který se mi taky samozřejmě všude válí, tak jsem si bohužel stáhnout nešlo, že je tam moc velký, tak jsem si nakreslil takovýhle bazmek, je dvoubarevný, protože tady mi došel filament, tak jsem tam hodil ten transparentní černý, už jsem neměl, drží to, Go zkoušel jsem to, je to pecka, takže ten tam samozřejmě dám taky, takže je tam asi takhle, mám to v takové skřínce, nebudu vám ukazovat celý, protože tam je strašný bordel. Se to jenom že jo, jo drží to tam pěkně, je to skovaný, nikde to nečouhá, vypadá to, jo, a když zaberu, tak to vytáhnu, ale to prostě takhle to tam drží, mám to tam pěkně udleně natěsno, aby mi to tam prostě nějak nedrhlo nebo něco. To. A to. jeden, ten je Stinger servu. To nějaký univerzál, měl tam i nějakou makitu, božku, všechno se tam krásně vlezlo. Je to tam taky pěkně vleze z toho Parksideu. Takže tady takhle. Jo, další taková krásná věc. Taková blbost prostě, no.